Zdarec lidi, vítám vás u druhého dílu Pavlosových 5minutovek. Dneska se podíváme na můj první životní unboxing a budeme se dívat konkrétně na stolní hru od našeho známého youtubera Stejka, který vydal stolní hru Peklo, pekelná výzva, takže se na to nemrknout. Tak, to byl přehled toho vlastně, co nám ten náš boxík od Stejka nabízí. No a teď se pojďme podívat konkrétně. Začneme asi kartičkama. Tak, už jsem se do něj dostal, takže se podíváme vlastně, co se nám tady objevuje. Máme tady nějakou postavu. Dobře, tak tady máme na vrchu nejdřív postavy. Jsou to vlastně, to máte obráceně, sakra, to nevadí, ale vidíte ten design, to je to hlavní. Oběť, specializace drama, příběh na zemi, kočka, co na zemi prodávalo svoje tělo, aby mohla žít pozerský život. Jednoho dne jí zabil žádlivý přítel, který neunesl, že pokračuje ve svém řemesle. OK. Možná by bylo úplně nejreálnější se nejprve podívat teda tady na ty pravidla. Jo, ale má to hezky udělaný, má to moc hezky udělaný steak. Takže kdo nezná Stejka, tak asi neuvidí ani tohle video určitě, jo, protože tomu úplně nevěřím, takže to vlastně jak představit nemusím. Nicméně, jak hrát hru Peklo. Vyndejte karty z krabice a položte balíček na stůl. Vylosujte si postavy, které určí vaše role v této hře. To jsou ty postavy, jak jsme se na ně dívali. Vyberte hráče, který začne. Pokud si ten šťastlivec, sejmi první kartu z balíčku a splň, co je na ní napsáno. Pokud to nesplníš nebo nechceš splnit, dej si za trest malou lžičku chili. Když vykonáváš trest, nalep si na čelo kartu s číslem, kterou si nesplnila. Nezapomeňte trest řádně zdokumentovat, pak pokračuje další hráč. Víc pravidel není, vítejte v pekle, brzy pozdravíte Satana osobně. Satanova edice. Pokud byla první část hry moc jednoduchá, připravili jsme navíc brutální rozšíření. Hodně štěstí odvážlivcům, blablabla. Tak a potom tady máme ještě nějaký detailní jakoby popis jednotlivých částí, jo, a různých těch karet, postavy, průběh hry, tresty a tak podobně, ale to je v podstatě to samý. Tak, co tu teda máme dál? Máme tady teda ty kartičky postav, to už jsme se podívali, kdy mrkneme třeba ještě na jednu. Tady máme pekelné štístko, specializace chaos, pekelnost 6 z 10, sadismus 2 z 10, štěstí 0 z 10, příběh na zemi, za života prohrál v kasínu úplně všechno, peníze, barák, dokonce i vlastní stanou. Gambler v něm ale přežil, v pekle sází dál a stále doufá ve štěstí. Funkce v pekle. Pokaždé, když má dostat chili trest, si hodí kostkou. 1 nebo 2 trestu se vyhne. 3 nebo 4 dá si běžnou dávku. 5 nebo 6 čeká ho dvojitá porce pekla. Jo, tak to je postavička, za kterou asi úplně hrát asi nechcete. Minimálně asi ne úplně první nějakou hru, kdy to vlastně vůbec neznáte. A teď se pojďme podívat. Rovnou podívat, co máme tady. Takhle je označení těch různých karet, jo, hashtag P232, 230, 267, jo, prostě hashtag P a nějaký číslo. Tady je nějaká speciální černá, tu si zase tady vyndám, to mě zajímá. No, takže podíváme se na to, co tam je. Otázka. Přiznej, největší uchyláno, co děláš při hygieně, máš nějaký zvyk, který je fakt divný. OK, popiš fígl, jak si nejgeniálněji oklamal učitele nebo šéfa, detailně. Jo, takže buď to se přiznej, anebo popiš fígl. A když to člověk teda nesplní, tak si dává lžičku chili. Dobrá, OK. Tak to je zajímavý. Můžu říct, že už se docela těším, až si to zahrajeme na Vánoce, protože to je přesně to, co mám s ním v plánu. Trošku vytrestat rodinku, že ano. No, nicméně, máme tady teda potom ještě tu Satanovu edici, mám rozbalený s tím, že teď jsem jenom v rychlosti se podíval ještě na jednu černou kartu z těch klasických výzev a reálně ji ani nemůžu přečíst, jo. Jinak mi YouTube jako na tomhle tom, já teda ještě dolary nemám, ani žlutý, ani žádný, ale prostě dal by mi takový ten žlutý dolar, že by tohle video neviděl ani moje stránka na fanpage.
Každopádně máme tady tu satanovou edici a tady je třeba satanová edice skupinová výzva. Každý u stolu ti musí říct jednu věc, kterou by na tobě změnil, ať už jde o chování, vzhled nebo zvyk. Ty si jednou z těch připomínek vyber a zapiš si jako svůj nový pekelný závazek. OK. Jasně, takže nějaký... Speklazní rozkaz. Vezmi si vidličku a po dobu 20 sekund na ní dělej nejvíc nedržený pohled, jaký dokážeš. OK. Dobro, takže aby jsme je nedostali hned při druhém videu na tomhle kanále strike ban, nebo jak se tomu tady na YouTube říká, tak s těma kartičkama to už asi stačilo. Tak a teď to hlavní, co tady máme, samozřejmě hrací kostka, ta je jasná, a potom to, čeho se tady samozřejmě bojím a všichni se na to těšíte, že se to tady stane. To je ta krásná Carolina Reaper, respektive koncentrační. No, takže, a to je teda ten trest, který my samozřejmě tady musíme vyzkoušet. Ale ještě moment, ještě jsem chtěl říct takovou vtipnou příhodu, jo. Já jsem samozřejmě si pořizoval to především proto, že jsem se chtěl pokusit dostat do těch 200 lidí, co budou soutěžit potom v pekelný výzvě přímo se stejkem. Přijde vám, když si to objednáte, takovejhle mystery box, jo. Bohužel ten mám jenom jeden, ten k tomu se ještě dostaneme, k čemu ho budeme potřebovat, teda k čemu ho vlastně nebudeme potřebovat. Nicméně, přijde takhle mystery box, já jsem ho otevřel, absolutně nevěděl jsem jako o co go, tam bylo milion těch teček, takových puplíků červených. Do dneška je tady mám a to jsem to odevíral třeba před měsícem. No a tam je golden ticket, akorát, že bohužel v mém případě není vstupenkový, ale dostal jsem na 3 měsíce zdarma stejkovou Hero, takže možná se na to mrknu a uvidím, třeba se nechám inspirovat na nějaký video. Teď nás čeká to hlavní, proč jste tady asi všichni, a to moje utrpení, budeme vyzkoušet tu Carolinu Reaper. Tak, ale ještě před mým utrpením se musíme podívat na jednu věc, a to je naše soutěž, protože já tady mám samozřejmě moji verzi pekelný výzvy, ale mám tady i ještě jednu, která má také satanovou edici, jo, je to nerozbalený, je to úplně novoučký, krásňoučký, voňavoučký a tenhle ten boxík, ty pekelný výzvy, bude jednoho z vás. Takže já poprosím, kdo se bude chtít účastnit, hoďte odběr na tenhle kanál, hoďte lajkose tady pod tenhle video a rozhodně nezapomeňte dát komentář. Protože ten, kdo bude mít nejlakovanější komentář pod tímhle videem 23.12., tak vyhrává pekelnou výzvu od Stejka skrze mě, protože mě jsou k ničemu a rád se s váma o ní podělím. Takže určitě komentujte, lajkujte a jdem na to moje utrpení. Takže máme samozřejmě povinnou výbavu, mlíko, bez toho to nebudeme zkoušet. A samozřejmě tohle neskoušejte ani radši sami takhle doma jen tak, protože já tady mám samozřejmě tým školených odborníků, jo, kteří jsou tady hned za kamerou připravený a můžou mi kdykoliv pomoct. Takže tak, to se do toho nechce. Do toho nechce, kámo. Oh! Oh shit. Oh shit. Tak trošku. Nebudem zase hovado. Tak. Takhle, máme to tam. Tak to jdem vyzkoušet. Tak na vás. To není dobrý. To nechutná ani dobře.
jsem v pohodě, YouTube. Já jsem úplně v pohodě, YouTube. Třeba mě To není dobrý. Já jsem si nejdřív říkal, jestli si nedávám moc málo, jo, že mi za to zhejtujete. Ale sedu na to, vole, klidně mě zhejtujte, tohle to není normální, vole. Tohle nechceš hrát. Bejku, ty hovado. Bejku, stejku. Jsem si dal fakt trošku, vole, podle mě, ne? Nedal jsem si nějak hodně. Já teď musím, vole. Tak jo, lidi, už jsem se trošku zpamatoval. Můžu teda rovnou říct, že... můžu rovnou říct, že to je hardcore. Je to neskutečný, to bolí úplně. Úplně jazyk. Mám úplně skoprnělej, ty vole, jak já nevím, vole, jak kdybych si prostě dal do sebe hroudu nějaký sračky. Každopádně, jak jsem říkal, soutěž platí, kdo si chce taky jako zatrpět nebo potrápit rodinku kohokoliv, lajkujte, komentujte, sdílejte, ať se to dostane k co nejvíc lidem, dejte odběr a budu se těšit zase u příští nějakých chujoviny, co vymyslím. Čest.